Takže ahoj, já jsem Dixty a já jsem majitelem studia Creepercraft. Takže tohle to budou takové informační, tohle to bude takové informační video. A vlastně momentálně na obrazovce můžete vidět aktuální seznam našich členů. Doufám, že tam nikoho nezapomenu. Snad jsem tam dal teďka všechny. Tak a vlastně dá se to o tom, jak bude vlastně probíhat natáčení na tento kanál. Takže samozřejmě jeden film už jsme vydali, ale je tu malinký problém. Vlastně ten film, který jsme vydali, tak byl točen jakoby ve třech lidech. Jo, měli jsme tam tři herce. Vlastně mě, spolumajitele a ještě jedno herce jsme tam měli. Jestli chcete vědět ty konkrétní herce, co tam byly, tak se podívejte na to video přímo. A vlastně jde o to, že teďka jsme začali natáčet nový, vlastně tentokrát seriál, jakože to bude mít více dílů, ale je tu menší problém. Takže máme první díl natočený, který jsme mimochodem taky točili ve třech, ale na ten další už prostě potřebujeme více lidí, takže ale je tu pár problémů. Jednak to, že nabrali jsme teda nějaké lidi už do studia, je nás tam asi omlouvám se, že nevím teďka přesné číslo, je nás tam asi 6 nebo 7, nevím přesně. Potom ještě jsou nějací, kteří se ozývali, ale ti to vlastně nepotvrdili ještě, že asi se rozmýšlí prostě, takže nevím, kolik nás tam bude. Ale každopádně herci, co už jsou nabraní, tak prostě se nedostavují v určený čas, kdy se mají točit prostě. Prostě napíšou, já nevím, že už nemají, že už jim do toho něco vlezlo, nebo že už nejsou na počítači, nechcou být, nemůžou už být na počítači, nebo já nevím. Takže prostě už několikrát se nám to stalo, prostě nemohli jsme natáčet, protože jsme neměli herce. Takže je to teďka takové, že budu moc rád, když napíšete, jestli chcete být herec, jo? Nabereme teďka skoro každého, kdo splňuje následující podmínky. Takže určitě první z podmínek je mít Skype. To je samozřejmě jasné, protože přes Skype se vlastně dorozumíváme a tak. Další věc je mít kvalitní mikrofon, aby to prostě nějak neřinčelo, nešumělo a šlo vám dobře rozumět, nebyl ten mikrofon třeba moc potichu, jo, aby to prostě nějak šlo. Další věc je samozřejmě mít Minecraft. Samozřejmě zatím bereme jen originální Minecrafty, sice uvažujeme o tom, že spousta lidí prostě nemá Lego Minecraft, takže bychom to udělali i pro Vares, ale v momentální době, kdy se to natáčí, tak bereme originální Minecrafty. Tak, další věc je mít alespoň 10 let. Ovšem, pokud nemáte 10 let, tak i tak napište, protože třeba vás i tak vezmeme, jo, takže není to tak, že pokud nemáte 10 let, tak automaticky nemáte šanci. Jo, a další věc je prostě respektovat majitele a scénáristu a nedělat tam pořád samé nějaké voloviny a tak. Další věc je nenadávat žádným členům studia, samozřejmě ani majitelům a tak, a chovat se tak nějak jako slušně, jo. Takže to bylo asi tak všechno. No, ještě bych vám chtěl říct, že samozřejmě moc děkuji Speedymu za to, že nám vlastně udělal web. Ano, takže máme Studio Creepercraft web. Odkaz na něj budete mít v popisku videa, takže tam nezapomeňte mrknout. Máte tam nějaké různé informace a tak. Ono se to ještě bude tam přidávat nějaké informace, možná uvidíme ještě. A takže tak. Jo, tak tohle by bylo z tohle videa asi všechno. Doufám, že už se to nějak vyřeší, že už bude víc nějak těch herců a už se to bude dát v pohodě točit. V podstatě dá se říct, že jediní aktivní herci jsem já teda, spolumajitel, jo, neříkám přesně jeho jméno, protože on si ty nicky teďka nějak často mění a nevím ještě, jaký je jeho teďka nick momentální, takže to neřeším, a vlastně ten Lampion Man, to je vlastně náš jakoby hlavní herec. A jinak nemáme žádné jakoby aktivní herce, protože furt jsou offline na Skypeu.
Já tam jako píšu předem, kdy se bude natáčet, ale prostě oni jsou offline, anebo potom na poslední chvíli napíšu, že nemůžou natáčet, tím pádem my musíme zrušit celé natáčení. Takže tak. Takže budu moc rád, když se někdo ozve, že chce do studia. Normálně vás nabereme jako... budete prostě normální herec v tom studiu, nebude to jenom na jeden film, ale budete prostě dlouhodobý herec v tom studiu. Tak to by bylo asi všechno, já bych se teda s váma rozloučil a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže zatím čau.